po nainstalování operačního systému do VirtualBoxu, ať z rodiny Windows nebo z rodiny Linuxu, tak mohu tyto operační systémy standardně spouštět a poběží mi v okně. Pokud je chci používat v celoobrazovkovém režimu, tak samozřejmě mohu. Použiju standardní kombinaci pravý CTRL a k tomu F jako full screen, ale bohužel bez nainstalovaných přídavků pro hosta v daném operačním systému nebudu mít celou obrazovku vyplněnou daným operačním systémem. Abych toho dosáhl, tak musím patřičné přídavky pro hosta nainstalovat do každého operačního systému, který ve VirtualBoxu používám. Tak nejprve si to ukážeme v Windowsech. Pustím si nainstalovaný Windows 7 32-bitovou verzi. Standardně běží v okně, které se přizpůsobuje podle toho, jak se mění rozlišení. Když přepnu okno z Windows 7 do plnoobrazovkového režimu pomocí pravý CTRL a F, tak se mi nezmění rozlišení na celou obrazovku danou hostitelským systémem. Musím po přihlášení připojit do virtuální CDčkové mechaniky instalátor, který je součástí VirtualBoxu. Přes menu zařízení instalovat přídavky pro hosta je jedna z možností, anebo když opustím plnoobrazovkový režim, tak menu mám nahoře a zase zařízení instalovat přídavky pro hosta. Připojí se mi do optické mechaniky VirtualBox přídavky pro hosta a já jenom spustím standardní postup instalace. A pro instalování přídavků pro hosta nezbývá než rebootovat patřičný operační systém. Už teď se mohu přepnout do plnoobrazovkového režimu, abych viděl, že opravdu přídavky pro hosta mi umožní práci v celoobrazovkovém režimu. Už přihlašovací obrazovka je v pořádku a po přihlášení celoobrazovkový režim zůstává. A vidím na System Tray, že mi přibyla ikonka právě těch nástrojů od VirtualBoxu přídavky pro hosta. Já mohu pomocí kombinace kláves pravý CTRL a F měnit zobrazení z okna do plnoobrazovkového zobrazení. Podobně budu postupovat s Linuxem. Pustím si nainstalovaný CentOS. Zase přepnu do celoobrazovkového režimu a nechám nastartovat. Stejně tak v Linuxu bez nainstalovaných přídavků pro hosta nemám plnoobrazovkový režim, ale jenom režim v jakémsi okně. A postupuji opět stejně. Nechám si připojit virtuální mechaniku optickou a pustím instalátor, který je na tom médiu součástí. A po správném zadání hesla roota probíhá instalace. Instalace překládá další pomocný modul do jádra a právě k tomu je třeba mít správnou podporu balíčků pro vývoj. Bez nainstalovaných balíčků pro vývoj aplikací nedojde ke správnému nainstalování přídavků pro hosta. Jelikož mi ovladač grafiky nepoužívá OpenGL, proto
překládání patřičného modulu selhalo, ale to nevadí. Důležité je, že modul do jádra pro přídavky pro hosta, které umožní plnoobrazovkový režim, se povedlo správně přeložit a nainstalovat. Vysunu mechaniku a restartuju. Při zavádění jednotlivých modulů si můžu povšimnout, že VirtualBox přídavky pro hosta se správně zavedly a dojde zároveň i u přihlašovací obrazovky k přepnutí do plnoobrazovkového režimu a po přihlášení na můj účet do CentOSu pokračuju v práci opět v plnoobrazovkovém režimu. A opět lze pomocí klávesové zkratky pravý CTRL plus F přepínat mezi zobrazením v plném okně a upraveném okně daného hostitelského operačního systému.